Dobrý večer, vítam vás všetkých pri ďalšom webinári. Moje meno je Juraj Hybš a v spolupráci s Komenského inštitútom sme pre vás pripravili ďalší praktický webinár. Tentokrát sa bude týkať využitia umelej inteligencie vo vyučovaní, bude to umelá inteligencia v službách učiteľa. A ja v tejto chvíli vítam moju hostku z Českej republiky, Evu Nečasovú z organizácie AIDETEM. Eva, vítajte. Dobrý večer. A ja tak ako pri každom webinári aj pri tomto si dovolím teda upozorniť, že budeme radi, ak nám budete posielať otázky k tejto téme do chatu priamo po tento livestream. My sa budeme snažiť na všetky vaše otázky zodpovedať. Čokoľvek vám napadne, budete mať nejakú otázku, chcete zdieľať nejakú svoju inšpiráciu alebo spýtať sa nejaký úplne praktický príklad, tak je to viac ako vítané. Takže poďme na to, umelá inteligencia je veľká téma, posledný rok sa o tom naozaj hovorilo veľmi veľa, ale mám pocit, že sa o tom málo hovorí, ako to využívať naozaj vo vyučovaní, ako to môže učiteľovi alebo učiteľke pomôcť. Eva, vy ste z organizácie AIDETEM. Skúsme možno tak krátko predstaviť, že čomu sa vaša organizácia AI, z angličtiny teda, keď to preložím, umelá inteligencia deťom, čomu sa vy vlastne venujete? No, jak už nás název napovídá, tak my se věnujeme teda umělé inteligenci ve vzdělávání a chceme v téhle oblasti vzdělávat děti, ale jdeme na to tak, že vzděláváme učitele, aby učitelé mohli vzdělávat děti. Takže pro nás je úplně ta nejpraktičtější forma, která se nám osvědčuje, tak je to, že vlastně vytváříme vzdělávací materiály, metodické materiály, které jednak vzdělají učitele, ale zároveň jim poskytnou metodickou podporu právě proto, aby dokázali zavést tuhletu oblast nebo vzdělávat děti v této oblasti v různých hodinách, ať už se bavíme právě o informatice nebo ve všech ostatních předmětech. Ja si to chvíli poprosím moju kolegyňu, ktorá pomáha nám s týmto webinárom, že vám do komentárov dá priamo webovú stránku AIDETEM, kde nájdete kopec informácií. Eva, skúste možno dať takú krátku motiváciu, že čo tam učiteľ alebo učiteľka, ktorí nás práve dnes sledujú, môžu nájsť? My tam toho máme opravdu hodně, všechno, skoro všechno je tam zdarma. Vlastně to, co tam učitelé můžou najít, tak tam můžou najít pro informatiku nějaký materiály, to je víceméně takový hravý interaktivní příběh, který je pro děti takovým úvodem do té oblasti strojového učení a umělé inteligence. Jmenuje se William N. Meriwether. Jsou k tomu kompletně připravené metodiky. Do hodin informatiky je tam právě taky učebnice strojové učení pro děti, což je právě ta jediná věc, kterou nemůžeme bohužel dát zdarma, protože tam byly náklady s tiskem. A to je velice praktická učebnice obsahující 13 projektů, kde můžou děti konkrétně učit umělou inteligenci a pracovat s tím ve Scratchi. Pak jsme vyvinuli sadu metodik pro rozvoj digitální kompetence. Ty najdete u nás v menu pod vzdělávacími materiály, jmenují se AI v kontextech. No a pak tam bych asi vypíchla poslední věc a tím je, nebo předposlední věc a tím je teda školení pro učitele, taky v menu najdete jako školení a tam je celé vlastně naše know-how za rok a půl, který jsme dali dohromady a tam je přehledně seřazeno vlastně, co to jakoby je, co to je umělá inteligence, co to je strojové učení, jaký jsou dopady na společnost, konkrétně vylistovaný materiály, jak s nima pracovat ve výuce, a pak jsou tam různý typy, kam dál, co s tím dělat. A samozřejmě je tam i ta úplně praktická část, jak pracovat s některými aplikacemi umělé inteligence. Takže už v této chvíli máte vo svojich komentároch odkaz na tuto stránku aidetem.cz. My si dnes ukážeme viacero stránok a budú veľmi praktické a budete to môcť využiť už zajtra na vyučovaní a vyskúšať si to, čo tu dnes budeme robiť. A na začiatok si ale vôbec povedzme, že čo tá umelá inteligencia alebo strojové učenie je. Ja si neodpustím jednu poznámku, že rozprávame sa tu o umelej inteligencii niečom, že super, hypermodernom. A mne sa veľmi páči, že aké máte pozadie za sebou, nejaká drevenica. Takže neviem, či to bol zámer, ale je to pekné doplnenie tejto téme. Ale teda poďme na tú otázku. Keď sa povie umelá inteligencia, čo si pod tým človek má predstaviť? Je to nejaký supermozog, ktorý rozmýšľa, odpovedá nám? Ako si to môžeme vysvetliť?
No my, když se poslední dobou bavíme o umělé inteligenci, tak máme na mysli hlavně takovou tu generativní umělou inteligenci. To jsou systémy, které jsou schopné generovat třeba texty nebo obrázky a tak dále. A tadyhle to slovo umělá nebo sousloví umělá inteligence je právě skloňovaný díky tomu, že tahle ta generativní umělá inteligence vstoupila do mainstreamu. Jinak umělá inteligence jako taková, tak ta už je tady s náma, dokonce se její historie datuje od roku 1943, takže je opravdu jako stará. A vzniklo to vlastně jako vědní obor, který se zabývá fungováním lidského mozku a vytváří inteligentní systém. Takže mimo jiné je to vědní obor a zároveň to je, vlastně má to takovou vágní definici, na kterou se experti ani příliš neshodnou, a ta zní, že to je program, který simuluje lidské myšlení a akce. Což je takový hodně jako neříkající, jako nic neříkající, ale většinou se zatím právě schovává to strojové učení. A strojové učení je metoda, díky níž se teda umělá inteligence učí, a to si můžeme představit velice jednoduše. Například, když chci udělat aplikaci, která mi rozpoznává kočky a psy, tak udělám program, který se dokáže učit z dat, a tomu programu ukážu velké množství fotek koček a psů, řeknu, co je co, ten program se z toho naučí na základě nějakých vzorů, no a potom třeba právě rozpoznává ty kočky a psy z těch dat, který ještě nikdy neviděl. Takže je to prostě takový jako přístup, který je něčím jako novej od toho algoritmického. Super. Poďme si asi ukázať v tejto chvíli rovno prakticky pre tých, čo nepoznajú to, čo vstúplo do toho mainstreamu, a to je ChatGPT, o ktorá toľko rozpráva, že ako to vlastne funguje. Môžeme si nastieľať rovno obrazovku a pre ľudí, ktorí nás sledujú a nikdy to nepoužili, tak môžu to sledovať, môžu to kľudne si skúšať aj na vlastnom počítači a klásť potom k tomu kľudne otázky. Mm-hmm. Jasně, o chatu GPT se v souvislosti s generativní umělou inteligencí bavíme asi nejčastěji. Je to teda aplikace, která viděla velký množství textů, s nadsázkou se dá říct, že viděla celý internet. A na základě toho, že viděla celý internet, se naučila s náma lidma nějakým způsobem hezky komunikovat, tomu řekněme. No a spýtá se tady úplně prakticky, že keď se někdo do toho chce prihlásiť, hore vidíme vašu adresu, to je chat.openai.com, že toto si vlastne človek zadá. A vidím, že vy tam máte tú verziu ChatGPT+, čiže ak tomu správne, to je tá platená verzia, ale tam bežne je neplatená, ktorú ano. si ľudia môžu bez problémov používať. Přesně tak. Stačí jít na tu adresu, když ji třeba hodíte do komentářů nebo něco takového, aby se lidi mohli podívat, na tu adresu chat.openai.com. OpenAI je společnost, která vytváří tadyhle tu aplikaci, proto OpenAI. No a ta neplacená verze prostě si myslím, že pro učitele úplně stačí. Když se tam učitelé chtějí přihlásit, tak musí zadat svůj e-mail a svoje telefonní číslo. Na to telefonní číslo jim přijde nějaký kód potom a oni ho musí zpětně zadat při tom přihlášení, ale stačí jenom jednou, potom už tadyhle to není potřeba absolvovat, a tím se vlastně ověří ten jejich účet a potom vlastně si můžou přihlašovat pouze pomocí e-mailu. Super. Jsme v tom, tak dajme si taky nějaký úplný úvod, že ako to teda vůbec funguje, ako s tou umělou inteligencí my můžeme komunikovat. Tak teď se díváme na rozhraní právě té aplikace ChatGPT. Vlevo můžeme vidět, že máme ten tmavý sloupec, tak to jsou takzvaný vlákna těch konverzací. Já když chci si začít povídat s tou aplikací, tak si tady můžu zmáčknout nový chat přes to plusko tady nahoře a vidím takhle prázdný okýnko. V té neplacené verzi já komunikuju tadyhle s tou ChatGPT 3.5, GPT 3.5, tý placený v tu čtyřku. Takže teď můžeme používat tu 3.5, aby jsme měli referenční pro ty lidi, kteří si třeba nechtí platit. No a tady mám dole takový okýnko a to mi slouží pro komunikaci s tou aplikací. Já všechno, co píšu do toho okýnka, tak se nazývá prompt. Prompt je anglické slovo. V češtině to znamená zadání nebo podnět, ale myslím si, že, nebo aspoň to tak vypadá, že vlastně aspoň u nás to slovo prompt nějak počeštíme a že pravděpodobně budeme používat prompt. A z toho taky vzniká třeba promptování, a to je teda to, že se učím, jakým způsobem stavět ty zadání tak, abych měla co nejkvalitnější výstup. Takže já, když si kliknu do toho okýnka, napíšu ahoj, jak se máš, dám otázku, pak tady buď zmáčknu enter nebo kliknu na to zelený, tak mi vyskočí
Ahoj, jak dnes mohu pomoci? Takže ta aplikace je optimalizovaná právě na to, aby si s náma povídala hezkým způsobem, přátelsky, bezpečně, aby nikomu neublížila. Na to je vlastně vytvořená a zároveň, aby jsme si s ní třeba mohli tříbit nějaký nápady, myšlenky, nebo si právě generovat obsahy do hodin. Pýtam sa jednu, že úplne prvú vec, a to je, že ja vidím, že píšete po česky, čiže môžeme ja písať po slovensky a vie by to pekne odpovedať v slovenskom jazyku? Mm-hmm. No, teď zrovna, když jsem byla na Slovensku, tak jsem se tam ptala učitelů, bavili jsme se o tom a dost často se plýstává, že když tam píšou ve slovenštině, tak jim to začíná odpovídat ve slovenštině. A někdy se ta aplikace nenechá přesvědčit, že teda to je slovenština. A jediné, co zafungovalo, bylo vlastně, že učitelé napsali v angličtině, ať píše slovensky a pak se to chytlo. Ale v nějaký chvíli to zase zapomnělo, takže to se učitelům může stát. A nebo taky mi sdíleli, že když píšou ve slovenštině, že někdy jim to odpovídá v češtině. Mm-hmm. Ale víceméně většinou je to v pohodě a slovenštinu to zvládá. On to vlastně tím, že to vidělo celý internet skoro, tak to vlastně zvládá jako velké množství jazyků, ale samozřejmě říká se, protože je to i logický, nejvíc dat je v angličtině na tom internetu, tak v té angličtině ta komunikace s tím funguje nejlíp. Mm-hmm. Čiže ak někdo vládá angličtinu a chce si připravit hodiny alebo čokoľvek, tak v anglickom jazyku mu dá viac a lepší výsledky, ale pre naše účely pravděpodobně zastačí aj ten český a slovenský jazyk. Jasně, a můžeme si to i vyzkoušet, já když mu teďko napíšu, přelož to, tak se, já jsem nenapsala do kterého jazyka. Přelož naši konverzaci do angličtiny. Tak to rovnou udělal. A můžeme třeba zkusit do čínštiny. Tak. Super. Výborně. Takto. Máme teda základné věci. Vidíme, takto si můžeme komunikovat, spýtovat se a tak dále. Je to taký kamarád na telefóne. Vy máte za sebou už množstvo školení a asi tisícky učiteľov, ktorí prešli týmito školeniami. Skúste možno teraz len tak nám ukázať, že čo tí učitelia povedia, že toto im fakt, že v tej umelej inteligencii pomáha, že čo sa s tým dá robiť? Pripravovať hodiny, testy, spätné väzby. Ukážme si tie možnosti okrem teda toho, že ako sa človek má a príkladne preklady, že čo to všetko vlastne umelej inteligencia dokáže, ako to môže tomu učiteľovi uľahčiť vzdelávanie. Dobře, v tom případě možná já už bych teďkon přešla na ty stránky GPT ve škole. OK, pozvíme si. My jsme kdysi vydali, jmenovalo se to Průvodce GPT pro učitele, my jsme ho převzali ze zahraničí, možná jste ho zaznamenali. A tenhle Průvodce GPT pro učitele obsahl právě sady těch promptů, které můžou využít učitele ve vzdělávání. A protože tam nebylo z těch promptů tak moc, tak jsme se rozhodli, že ten Průvodce GPT pro učitele rozšíříme a vytvoříme webovou alternativu, kterou právě učitelé najdou na stránce gptveškole.cz. Mm-hmm. Já bych jenom teď možná ukázala, co na té stránce najdou a pak bychom přešli na ty prompty jednotlivé. Dobré. Pojďme si tu stránku ukázat, jak jsme si to pozrali ještě před webinárom. Myslím si, že pro učitelů to je velmi, velmi zaujímavé. Takže pojďme si povedať, co na této stránce gptveškole.cz najdeme a potom si pojďme ukázat ty praktické příklady. Výborně. Tak teď se díváme na úvodní stránku. Tady nahoře můžou učitelé vyhledávat různý ty prompty. To znamená, je tady kontextuální vyhledávání. Takže když začnete cokoliv psát, tak vám to začne nabízet už rovnou ty konkrétní mm-hmm. příklady toho. Můžeme tady třeba i začít hledat něco do matematiky. Tak mi tady hnedka vyskočí matematické příklady nebo derivace v latechu. Tak dále. Takže tady je nějaký kontextuální vyhledávání a tady vlastně jsou dělený ty prompty, které jsou v tuhle chvíli docela obecný dle účelu nějakého užití. Takže vidíme, že třeba tady máme prompty, které slouží pro vytváření pracovních listů. Nebo tady máme prompty, které slouží pro vytváření lekcí a další řízení administrativu, projektová výuka. V tuhle chvíli je tam asi 45 promptů, ale tenhle průvodce ChatGPT pro učitele je kolaborativní projekt a tímto vyzývám, pokud by učitelé měli třeba nějaký hezký zadání, který se jim osvědčilo, budu moc ráda, když nám ho pošlete, můžete to udělat právě přes formulář tady dole, je to jednoduchý formulář, nezatíží vás to žádným způsobem.
a my ho sem přidáme, pokud se to nebude duplikovat s nějakým promptem, který už tam třeba je a je podobný. Takže tady učitelé najdou ty sady těch promptů dělený podle účelu užití, zároveň je možný je sortovat taky právě podle předmětů, ale jenom chci varovat, že tohle sortování je takový hodně umělý, protože ty prompty jsou natolik obecný, že se dají využít v jakýmkoliv předmětu, na jakýkoliv téma, ale protože jsem potřebovala to nějak ještě víc jako selektovat, tak jsem si řekla, že některý prompt spíš využiju v angličtině, některý třeba spíš v zeměpisu, ale jak říkám, jsou obecný. A zároveň tady učitelé najdou taky takovýhle pracovní listy a ty by měli děti naučit tu aplikaci používat nějakým způsobem smysluplně, rozmanitě. A hlavní zpráva, kterou tady ty pracovní listy nesou, je to, že copy-paste nestačí. Protože z mý zkušenosti dost často, a co mi i sdílejí učitelé, že děti s tím pracují tak, že si nechají něco vygenerovat, ani to neskontrolujou, skopírují to a odevzdají to jako úkol. Což je z mýho pohledu nesprávný využití té aplikace, je to nástroj jako každý jiný a nad vším je potřeba uvažovat a přemýšlet, takže z tohohle důvodu vlastně my jsme vydali tady ty pracovní listy, aby se s tím děti naučili pracovat jako s dalším nástrojem, aby s tím pracovali efektivně a hlavně, aby chápali, že všechno musí kriticky posuzovat a nad čím musí přemýšlet. Takže tyhle ty pracovní listy tady stačí na to kliknout a jsou koncipovaný jako metodický materiál. Je tam popsáno, jak s nimi učitelé mají pracovat a tady už jsou potom samotný ty pracovní listy, který nejdřív jako informují žáky, že ChatGPT je teda počítačový program, který je připravený právě proto, aby si s náma povídal, že byl naučený na velké množství dat a tak dále. A pak tři takový hlavní limity, který vlastně ChatGPT má. Ten první je, že ChatGPT v té neplacené verzi nevidí na internet. Děti mají tendenci to používat dost často právě jako nějaký nový vyhledávač a z principu to fungování ty aplikace třeba ani nepoznají, že ten ChatGPT si třeba vymyslel nějaký obsah, nějaký webový stránky, na které děti odkazují. Takže nevidí na internet, to je jeden z těch limitů. Potom, že občas píše nesmysly, tomu se říká takzvaně, že halucinuje. Zase vlastně ta faktičnost tam není vždycky úplně jako dobrá, takže vede to znovu k tomu, jako neustále přemýšlet a kriticky posuzovat, co ta aplikace vygeneruje. No a poslední věc, že nic necítí a nic si nemyslí, protože mě děti dost často sdílí, že mají pocit, že ta věc myslí za ně a my jim říkáme nemyslí, vy musíte myslet, je to pouze nástroj, je to velice důležitý. A zároveň, když se s tím děti třeba radí o nějakých osobních trablech nebo něco takového, což taky vlastně my děti občas sdílí, tak prostě je dobrý vědět, že ta věc nemá žádnou empatii, že to je jenom generátor slov. No a pak ja by som vás tuto zastavil dve dôležité veci a už na to prišla k tomu aj otázka. V tejto neplatenej verzii teda tá umelá inteligencia nie je priamo prepojená s internetom, ale v tej platenej verzii je priamo už napojená na internet. Ak tomu teda správne rozumiem. Čo znamená, že vie nám poskytovať v tej chvíli aj aktuálne informácie, ktoré sú v tej chvíli dostupné na internete. Je to tak, přesně. Nicméně, pokud si učitelé nechtějí platit, já ještě teda ukážu, jak to vypadá v té placené verzi. A když si tady přepnu na to GPT-4, což je novější verze toho modelu, tak tady vidíme, že tady můžeme si zapnout Browse with Bing. A to je vlastně to, že vidí v tuhle chvíli na internet. Takže já to tady mám zaplý, mám to zakliknutý a v tuhle chvíli vidí na internet a dokáže generovat věci, které jakoby najde na internetu. Ale učitelé si nemusí platit tuhle tu aplikaci, aby viděla na internet. Můžou využít aplikaci právě Bing. Když jdou, Bing je vyhledávač od Microsoftu a když jdou na adresu bing.com, tak tady je přímo odkaz na chat a tady si můžou vlastně povídat s Bingem. V podstatě trochu podobně, jako, nebo vlastně stejně, jako s chatem GPT, ale už tady ten Bing rovnou vidí na internet. Takže já když mu napíšu, jak mám uvařit kuře, tak on začne generovat tu odpověď a zároveň mi začne vyhazovat zdroje, na kterých stránkách to hledal a bude na ně odkazovat. Protože pravděpodobně si přečetl nějaký jako recepty, který tam na internetu viděl, a vidíte, tam už mi vyhodil mi zdroj. No, takže ten vidí na internet a jsou i další takovéhle aplikace, které na internet vidí.
Já teď tady nebudu s tím posluchače zahlcovat, aby toho nebylo moc. Ale v té neplacené verzi, když se k tomu vrátím, tak ChatGPT na internet nevidí. Jasné. Dobre, okay. Môžeme sa vrátiť teda k tomu, že tieto pracovné listy pre deti, myslím si, že aj pre našich slovenských učiteľov sú veľkým prínosom, že dá sa s tým teda krásne pracovať. Ja by som sa vrátil ešte na tú úvodnú stránku, lebo tam som mal k tomu pár otázok. A to je to. Takže prompty dle kategórií. Ja by som strašne rád klikol na to napríklad, že slovíčka nálady, že čo to vlastne teda robí, že keď sa to teraz ja ako učiteľ kliknem, že čo mi to ide pomôcť. V tuhle chvíli sa proklikneme do detailu toho promptu, mm-hmm. toho zadání. A ten prompt je tohleto v tom modrým políčku. Mm-hmm. A to buď môže sloužiť ako inspirace, že si učitelé prečtou, jak je ten prompt vystavien, a nebo že si ho proste celý takhle označí, smáčknú Ctrl-C a skopírujú si ho, jdou do té aplikace ChatGPT, kliknou sem do toho okýnka a zmáčknou Ctrl-V a tím tam nakopírují ten prompt z těch stránek a když zmáčknou Enter nebo to zelený, tak jim to v tuhle chvíli začne generovat to, co my jsme chtěli. Mm-hmm. Tady bylo teda zadání, vygeneruj tabulku s anglickými texty o 10 řádcích a 3 sloupcích. V prvním sloupci jsou emotikony, které reprezentují různé nálady, které lidi mohou mít. Ve druhém sloupci jsou v přímé řeči v angličtině co nejvíce empatické reakce lidí, kteří se setkávají s člověkem, jež se cítí jako emotikon v levém sloupci. Ve třetím sloupci je anglické slovo pro konkrétní náladu. A teď vidíme, že nám to vygenerovalo v tom prostředním sloupci, když jsme to chtěli anglicky, tak nám to vygenerovalo česky. Mm-hmm. A to se stává, skutečně, že GPT ne vždycky třeba porozumí, co jsme chtěli, možná protože jsme to popsali špatně, možná protože se mu to zrovna nepovedlo, nevadí. Já teď můžu napsat. Obsah. A my mu teraz vieme zadať, že prelož nám to. Ano, obsah prostředního sloupce přelož do angličtiny. Tak, teď začíná generovat. Někdy to chvíličku trvá. Tak, okay. A on nám je vygeneroval takhle, ale to já jsem takhle nechtěla. Já jsem je chtěla v té tabulce. Takže občas je to jako takový iterativní proces, takže někdy se člověk dostane do toho, že mu to vlastně trvá díl, než kdyby si to vytvářel sám, ale to je prostě úskalý té aplikace. Ona v tuhle chvíli vlastně má nějaký limity, ale předpokladem je, že se to vlastně bude velice rychle zlepšovat. On už ten model GPT-4 vlastně je významně lepší než ta 3.5 v té neplacené verzi. Takže já teď můžu říct, vygeneruj mi znovu tabulku, tabulku, ale v prostředním sloupci jsou texty v angličtině. Třeba, jo, možná, že to není dobrý prompt, možná, že se mi to nepovedlo, uvidíme. A on teraz tak rozmýšlel nad tím, hej? Já tady mám takový slabší internet, tak si myslím, že to... Kdyby byl dobrý internet, tak to jde hned, hej? Že vlastně jo, toto není o tom, že nad tím musí přemýšlet, ale... A trafil to, hej? Jo, už to udělal. A v tuhle chvíli tenhle prompt slouží proto, abychom my připravili pro děti pracovní listy. Mm-hmm. Ale my chceme, aby děti doplnili v té angličtině ty nejvíc empatické reakce na ten emotikon. Mm-hmm. To znamená, že já mu řeknu výborně, obsah prostředního sloupce vymaž a nech prostor na doplnění. Tak. Super, takže on to teď udělal a v tuhle chvíli my si můžeme udělat print screen a rozkopírovat to dětem jako pracovní list. Super, takže... výborné. Čiže teda, keď se vrátíme na tuto vašu stránku GPT ve škole, ak teda tomu správně rozumím, ty prompty, tuto vlastně najdeme ukážky, ako zadať správné zadanie umelej inteligencii, aby sme dostali čo najlepší výsledok. Je to tak, ale zároveň je potřeba říct, že my to nestíháme aktualizovat, protože ty modely se neustále mění a mě některý prompt, který mi třeba fungoval spolehlivě 2 měsíce najednou na nějakém školení, úplně vypoví službu. Jo, takže oni neustále vlastně upravují tu aplikaci a může se stát, že prostě někdy ten prompt nefunguje, ale to je úplně v pořádku, prostě s tím se nedá nic udělat, ten vývoj jde rychle. To znamená, když ten prompt nefunguje, klidně nebát se a vlastně vyzkoušet něco vlastního, je to úplně v pohodě.
Je to prostě můžeme s tím komunikovat úplně normálně jako s člověkem. Jak jste viděli, tak já jsem taky, že jo, tam narazila na nějaký nefunkčnosti. A vieme si ešte ukázať teda nejaké prompty, takže únikovka, elektromagnetizmu, čo to spraví, že to je typujem, že na fyziku nejaká pomôcka? To je možná hodne složitý prompt, ja bych možná vyskúšala ten strukturovaný učení plán, pokiaľ by vám to nevadilo. Dobre, môžeme. A tady to je takovej nejčastejší vlastne príklad užití. Chceme nechat vygenerovače GPT nejakú aktivitu do hodiny. Já tady v tomhle promptu, všimněte si, že ho uvádím, že začínám si expert na didaktiku občanské nauky. Tohle to je technika právě stavění toho promptu, takzvaný teda to promptování, který se říká hraní rolí. Já totiž dociluju mnohem lepších výsledků, když chatu GPT dám širší kontext. A já tou větou si expert na didaktiku občanské nauky uvádím mnohem širší kontext, než kdybych řekla jenom navrhni strukturované učební plány pro téma zdravý životní styl a blablabla. On už teď ví, že já budu chtít něco, co je didakticky zajímavý a že by to pravděpodobně vymyslel jenom jako vynikající učitel. Mm-hmm. Ní to zvláštně, ale tenhle ten kontext neskutečně funguje a tohle hraní rolí opravdu funguje velice dobře. A zkoušeli jste to, že naozaj reálně, že jsou jiné výsledky? Ano, fakt jsou. Zkouším to docela pravidelně a bez tohohle uvedení kontextu to prostě jakoby dost často nefunguje tak, jak by mělo. Takže opravdu doporučuji to hraní rolí používat v podstatě při každém promptu. Takže můžeme si teď vyzkoušet, jak to funguje. Já si to zase označím, zmáčknu Ctrl-C. Založím si v tuhle chvíli nový chat. Jo. To je proto, protože vlastně ten kontext té předchozí konverzace se mi promítá do toho, co tam generuju dál. To znamená, že já kdybych to teď vložila do těch emotikonů, tak pravděpodobně dostanu, nebo ne pravděpodobně, určitě dostanu jiný výsledek ovlivněný tou předchozí úlohou. To znamená, že zakládám nový chat, tady zase kliknu toho okýnka, zmáčknu Ctrl-V, zmáčknu Enter. A v tuhle chvíli se mi začíná generovat strukturovaný učební plán, teda do občanky. A tady vidíte, že tu mám i časovou dotaci na různé ty části. Samozřejmě, ne vždycky je to dobrý. Jo, může se stát, že třeba to, co mi vygeneroval v tuhle chvíli, tak si můžu říct, jo, to je ale úplně blbý prostě. To fakt jako do té občanky nepoužiju. A v tuhle chvíli já tady mám tlačítko Regenerate, tadyhle dole. Já nevím, vidíte můj kurzor? Ano, ano, vidíme, jo, vidíme. Tak tady mám tlačítko Regenerate, takže to mačkám ve chvíli, kdy zjistím, že to je prostě úplně k zahození a že nemá cenu ani to iterovat. Jo, pardon, já tady mám ještě něco, možná custom instructions. Jo. Píšem pravdu, dobré. Tak musím znova. Tak. Já jsem tam měla něco předdefinovaného, tak dobrý. Já si založím nový chat a hodím to semka. Tak. A teď se mi to teda generuje znova. Já jsem si to zkoušela. Zkoušela jsem si to u docela dost jako promptů, že jsem třeba některé jako přegenerovala 30krát. Ty výsledky jsou úplně, úplně jiný. Někdy mi napíše, že to neudělá, někdy je to skvělý, někdy to je k zahození. Jo. Takže opravdu nebát se, když prostě ten prompt jako nevíde, tak jak by člověk si přál, tak zmáčknu to regenerate a v tuhle chvíli prostě třeba mi jako vyhodí něco jiného. Pokud mi to nevyhodí ani na 50, tak potom se jako začínám zamýšlet nad tím, jestli ten prompt mám postavený správně. Možná jakoby zkouším nějaký jako jiný zadání. A spíjat takto, že v této chvíli, keď nás sledují diváci a zoberou si tento prompt, toto zadanie a dali by ho oni do ChatGPT, je pravděpodobné, že nám vyjde 30 různých verzií alebo 100 různých verzií toho? Vždycky je to jiný. Je to vždycky jiný, OK. Čiže preto je niekedy dobré, že skúšať, že čo najlepšie, čo ja potrebujem dosiahnuť ako najlepší výsledok. Ja si myslím, že to skúšať je to jediný, jak sa to človek naučí. Jo, protože vlastně tím trávením času s tou aplikací si prostě tu, rozvíjím tu dovednost a ztrácím z toho strach. Takže jako doporučuji určitě, jak vidíte, není to žádná raketová věda. Takže. Jasné. A keď takto vidíme, teda, že viděli jsme, že tam jsou písmena, viděli jsme tam čínské znaky, viděli jsme tam emotikony. Ono to vie vyhodit například aj nějaké matematické vzorce, fyzikálne a tak ďalej, alebo tam jsou už obmedzenia, že toto už je limit, ktorý nedává. Jako, když se vrátíme zase na tu stránku gptveškole.cz, tak se zase můžeme podívat, že tady jsem měla někde matematické příklady možná v těch, a v těch pracovních listech. Tak já možná to teď nebudu generovat, jenom ukážu, co jsem si nechala vygenerovat minule. Tohle jsou ty matematické příklady, které ChatGPT zvládá úplně v pohodě.
Všechny jsem je ověřila, výsledky jsou správný. Nicméně pokud bychom po něm chtěli nějakou složitější, například středoškolskou matematiku, tak to on úplně nezvládá. A to je jako spíš ta metoda, jak si tímhletím způsobem pomoct, tak může být třeba tady ten prompt, který najdeme v sekci vizualizace. Ten se jmenuje derivace alkrolatech. A protože, jak jsem říkala na začátku, s nadsázkou ChatGPT viděl v podstatě celý internet, tak umí taky spousty kódů a umí zrovna tak kód, který generuje třeba rovnice v latechu. A tam je teraz tiež to hraní roli si vysokoškolský profesor matematiky, že to je důležité, aby jsme dostali čo najlepší výsledok. Já si myslím, že si to můžete docela takový hezký příklad, proč je to hraní roli důležitý. Představte si prompt, si holčička, si kreativní holčička, navrhni mi plány na odpoledne, tak dostanu úplně jiný výsledky, než když řeknu si profesor matematiky, navrhni mi mé plány na odpoledne. Tak tam je to opravdu jakoby vidět, nebo pocítit vlastně, jaký je mezi tím rozdíl. Takže fakt jako doporučuji to hraní roli úplně jako po každý. Takže ano, tady mám si vysokoškolský profesor matematiky píšící učebnice v latechu, ale pořád to vlastně neznamená, že ten kód bude správně, protože tady třeba celý ten prompt a ta úloha, která k tomu přináleží, je postavená na tom, že on to vygeneruje špatně. Jo, tady je vidět, jak to vygeneroval. Můžeme si to vlastně možná vyzkoušet, takže zkopíruji si to zase Ctrl-C, udělám si nový vlákno, Ctrl-V, Enter. Tak a teď on mi něco generuje. A vidíte, že mi generuje ten kód pro ten latech. Kdo zná latech, tak asi... Já z toho nerozumím nic, ale vypověďte, či to je dobré, alebo nie. Já taky ne, ale můžeme si to vyzkoušet. Takže tady v tom černém walkingu, který se jmenuje Markdown, tak on mi vygeneroval ten kód pro ten nějaký latech. A jak když se vrátím zpátky tady do toho promptu, tak tady mám odkaz na aplikaci Overleaf. Vidíte ho? Ano. Na něj kliknu, tak se mi otevře takovýhle walkingko. No, ono to po mně bude chtít registraci a tu já teď v rychlosti nevím. To je jedno, tak jenom řeknu, jakým způsobem. Takže když se vrátím do toho, tak si skopíruji ten kód a ta aplikace Overleaf nedělá nic jiného, než když já tam ten kód vložím, tak mi vizualizuje ty rovnice, které jsou tady. OK. Prostě, protože ChatGPT neumí jako rovnice, nemá tam ty znaky a tak dále. Prostě to neumí, takže já z toho důvodu musím použít nějakou aplikaci jako třetí. No, tak to je zrovna právě ten Overleaf, který umí ten latech. No a pak mi teda z toho vyplivne vlastně takovouhle věc. Tady jsem vlevo, takhle to vypadá v té aplikaci Overleaf. Tak takhle jsem vlevo vložila do toho okýnka ten kód a vpravo se vygenerovalo to, co jsem tam vlastně vložila v tom kódu. No a tady ten prompt já mám od jednoho středoškolského učitele matematiky, který si to generoval mnohokrát a většinou to bylo špatně. Takže on to využívá tak, že si to takhle nechá vygenerovat a pak to dá dětem, aby vlastně to prošli a zkontrolovali a našli tu chybu. Což je vlastně taky způsob, jak s tím lze v té matematice pracovat. To je super nápad, že odhalovat chyby umělé inteligencie. Děti to baví. A já se vás pýtám, asi jsem to viděl u vás na stránke, že umělá inteligencia pomáhá vytvárat aj myšlienkové mapy. A vieme si ukázat, ako toto funguje, bo je to jedna z technik, ktorú pre mnohých učiteľov a učiteľky je veľmi obľúbená, že ako v tomto vie pomôcť umelá inteligencia, napríklad s myšlienkovými mapami. Určitě. Principiálně je to zase stejný jako u toho latechu. Znovu, ChatGPT, jak viděl s nadsázkou celý ten internet, tak viděl třeba i nějaký kódy nějakých aplikací, které generují na základě teda kódu nějaký diagramy. Jedním z nich teda může být ta myšlenková mapa. A všechny tadyhle ty jako vizualizační nástroje najdeme v sekci vizualizace. Ještě když kliknu na ten... Na tu sekci, tak se mi rozbalí víc těch promptů, protože na té úvodní stránce je jich maximálně 5. No, takže tady si můžeme rozkliknout tu myšlenkovou mapu pro dřeviny a tady varuju, na minulém školení mi to nechtěl vygenerovat, jo, tak možná, že se mi to nepodaří. Zkusíme to. Skopíruji si, teda si expert na dřeviny, založím si zase nový vlákno. Jsi expert na dřeviny ve střední Evropě, vygeneruj kód pro aplikaci Plant UML, tak zrovna dneska to funguje.
promyšlenkovou mapu, která vizualizuje druhy dřevin ve střední Evropě a k nim přiřadí jejich konkrétní příklady. Mm-hmm. Zase v tom Markdownu mi vygeneroval ten kód, který umí ta aplikace Plant UML. To je teda jedna z mnoha aplikací, které dokážou něco vizualizovat z kódu a diváci to najdou tady zase pod tím promptem, tak je odkaz na tu aplikaci, není potřeba nic hledat, nic zapisovat, je tam vždycky přesně popsaný, co mají dělat. Takže kliknou na to Plant UML a objeví se jim tady taková jako ošklivá aplikace, nemoc mm-hmm. přitažlivá. A tady je okýnko, kam já vkládám ten kód. V tuhle chvíli je tam nějaký kód vložený a tady vidíme dole, že já mám takový malinký diagramík. Takže tenhle ten kód, který tady je, tak mi vizualizuje tady ten diagram. Ale já se vrátím do té aplikace ChatGPT a tady zmášu to copy code nahoře a skopíruje se mi celý ten kód, který je v tom tmavém okýnku. A když se vrátím do té aplikace Plant UML, označím si tohle všechno a vymažu si to. A vložím tam ten kód, který mi vygeneroval ChatGPT, tak mám během chviličky takovou myšlenkovou mapu. Je to super. A můžu si i třeba zvolit, že chci, aby vypadala takhle tímhle s tím způsobem. A můžu si to stáhnout jako obrázek, jako PNG, nebo jako vektorový SVGčko, nebo dokonce jako ASCII art. Super. Takže myslím, že myšlenkové mapy cez tyto dvě aplikace ChatGPT a Plant UML je veľká pomôcka pre učiteľov na mnohé, mnohé témy. A my sme rozprávali aj o tom, že vieme s umelou inteligenciou pomôcť pri spätnej väzbe žiakom, akým spôsobom možno využiť umelú inteligenciu na toto. Vieme si to ukázať prakticky, že ako môže vyzerať tá spätná väzba? Já teď nemám žádnou práci od žáka, takže nemůžu úplně přesně ukázat, jak nemůžu tam vložit nic konkrétního, ale můžeme si to říct principiálně a můžu se zase vrátit právě k tomu strukturovanému učebnímu plánu. Nebo případně, ano, já to ukážu tady na tom výukovém plánu s Bloomovou taxonomií. Tady mám prompt, který mi má vytvořit týdenní výukový plán pro 9. ročník na téma vznik Evropské unie, obsahující aktivity a úkoly pro 5 lekcí v délce 45 minut. Každá lekce obsahuje konkrétní měřitelné vzdělávací cíle. A v tom je ten trik. Jo? Já když vlastně si nechám vygenerovat nějaký strukturovaný učební plán nebo tady týdenní výukový plán a tak dále, který právě obsahuje ty konkrétní měřitelné vzdělávací cíle, tak potom, když mám ty cíle a mám výstup od dětí, a ta aktivita znamenalo, že děti produkují nějaký text, tak já v tuhle chvíli můžu potom skopírovat ten text, který vyprodukovali děti, vložit ho tam společně s těma konkrétníma měřitelnýma cílema a nechat ChatGPT, ať vyhodnotí, jak žák splnil tu úlohu na základě těch konkrétních měřitelných cílů. Můžeme si jenom takhle pro legraci zkusit vygenerovat. Ukážme si to, že jak to reálně může fungovat. Tady ty týdenní výukový plány samozřejmě se generují hodně obecně, protože to je takový jako velice, jako, že jo, je tam hodně toho obsahu. To znamená, že tady to vždycky uvede teda cíl na základě teda té Bloomovy taxonomie. V tuhle chvíli vidím Ačko je znalost faktů, takže to sem dá ty vzdělávací cíle a tady to vygeneruje tři nějaký aktivity, kterými to navrhuje. A já kdybych s tím zase chtěla pracovat, tak nebo tady vidíme, že teď on teda splnil to zadání, vygeneroval 5 lekcí. A kdybych s tím chtěla pracovat, tak si můžu říct, že v lekci číslo 1, vod do Evropské unie, takhle, rozpracuj aktivitu 1, krátká prezentace. Rozpracuj zadání pro aktivitu 1. A uvidíme, co mi vyplivne. Tak, čiže my ho vieme takto požiadať, aby to išlo podrobnejšie, až pokiaľ po level, ktorý potrebujeme. Přesne tak. A zase je vždycky potřeba kontrolovat tu faktičnost, ale to samozřejmě učitelé v tom svém předmětu zvládnou bez problémů. Ale... A spýtať sa teraz, keď takto to vidím, mám teda vzdelávací plán, pripraví mi tam zadanie a tak ďalej, tak predpokladám, že není asi veľký problém, že pripravil mi test na túto tému, hej, a rovno mi to vyhodí napríklad neviem, 10 otázkami. Můžeme si říct, připrav mi kvíz třeba, jo? Na téma, jaké jsme to tam měli, co to bylo, vznik Evropské unie. Na téma vznik Evropské unie. Připrav mi kvíz na téma vznik Evropské unie. 5 otázek.
Tři odpovědi, jen jedna je správná. Správné odpovědi, označ znakem plus. Je, hele, ono už to umí zaklikávátka. To je hustý, ještě neuměla před chvilkou. Se to těž učí. Nevím, ale to tam asi přidali, to tam nebylo. To je dobrý. No, takže... Čiže mám vlastně spravené za jednu sekundu, mám připravený test vlastně na vznik Evropské unie. Tak to vlastně můžem si připravovat testy s různými variáciami na akýkoľvek predmet. Mm-hmm. Ale třeba, když jsme to zkoušeli, různě to zkouším na školení s učiteli, a třeba když jsem byla, dejme tomu, v Chlumu o Třeboně a zkoušeli jsme generovat kvíz, což je takové menší město, a zkoušeli jsme generovat kvíz na téma barokní architektura v Chlumu u Třeboně, tak tam neměl dostatek dat a vymýšlel si. Když jsme zkoušeli, zkusme vygenerovat kvíz na historii Teplic, což je větší město, tak tam to zvládnu úplně v pohodě. Takže zase je důležitý jako vyzkoušet to v tom konkrétním tématu. Může se stát, že zrovna tady na tu téma tam nejsou data a tím pádem si bude vymýšlet. No zase pýtám důležitou věc, aby jsme jako učiteli, a který s tím budeme chtít pracovat, si asi uvedomili, že teda ta umělá inteligence mi nenapíše, že tuto nie som si istá, neviem, čo tam mám dát, lebo nemám dostatok dát, ale začne si vymýšľať, hej? Někdy to napíše, a spíš to napíše ten novější model, ta čtyřka, kde se zřejmě z nějakého mýho laického pozorování teda o to vývojáři snaží. Ale u té 3.5 dost často právě si vymýšlí, ale jako vidím tam jakoby v čase, že se to zlepšuje. Okay. Můžeme si podle mě říct, že třeba za rok, za dva už to zase bude o dost výrazně lepší. Ale je teda dôležité, aby tam, aj keď to učiteľ takto si vygeneruje, aby tie otázky teda, že reálne, že overil pred tým, ako to tým žiakom dá, že tu není ani zďaleka 100% istota, že toto je to riziko, že přesně teda všetko, tak. To tam je bude to, správne. Je to i tak, že když si tam generuje nejaký, co pak tohle je celkem snadný ověřit ten kvíz, že jo? Ale když si generuje třeba nejaký jako složitější, komplexnější problémy a třeba jejich řešení, tak ty texty znějí dost často jako velice sofistikovaně a já si řeknu vždycky, že to vygeneruje wow, to je fakt skvělý prostě, ale pak když se nad tím zamýšlím, tak mi dojde, že jsou tam vlastně někde jako díry, jo? Že někde mi to vlastně nebude fungovat. Takže skutečně přemýšlet a rozhodně, to je vlastně to nejdůležitější, si myslím tohle právě učit ty děti, jo? Protože myslím si, že by děti, když si generují texty, tak automaticky měly ověřovat a posuzovat ty texty, které tam jsou. Mm-hmm. Takže možná, že takový to, jakože v hodině před tím výstupem byl text, tak tuhle chvíli to může být třeba kritické posouzení textu. Jo? Protože bychom vlastně měli děti učit neustále přemýšlet nad obsahem a posuzovat ho a ověřovat ho. Ja len teda pripomeniem, že tí, čo nás v tejto chvíli sledujete a ste učitelia alebo učiteľky rôznych predmetov a máte nejaký návrh, otázku, že toto by som chcela spracovať možno už na zajtrajšie vyučovanie, kľudne nám do komentárov napíšte, čo by ste chceli vyskúšať, prípadne ak máte už nejakú skúsenosť aj nejaké rady, kľudne sa o to v komentároch s našimi divákmi podielte, budeme radi. A ja vás, Eva, ale poprosím, my sme na začiatku, keď sme si pozerali stránku GPT ve škole, že tam boli vlastne aj časti, ktoré týkajú nejakých právnych záležitostí, aj to, v akom veku môžu deti používať napríklad umelú inteligenciu. Poďme sa ešte chvíľku možno aj na tieto veci pozerať, tento etický rozmer, aj na čo si treba dať pozor. Jasně. U chatu GPT, na té stránce GPT ve škole, to najdou učitelé tady v menu nahoře, využití chat GPT, a tady je subpoložka právní rámec. A tady je to vlastně celkově popsaný. Zpracovala nám to advokátní kancelář Kroupa Helán. S tím, že si myslím, že to je aplikovatelný i na Slovensko, protože se tady většinou bavíme o obchodních nebo podmínkách využití té aplikace. A čo je tam také, na čo teda fakt pozrám, že možno vás to i prekvapilo, že keď se bavíme o týchto právních veciach? Tam jsou dvě roviny. Jedna je teda, že jsou tam většinou nějaký věkový limity. To znamená, že teda konkrétně u chatu GPT to nesmí děti používat do 13 let a od 13 do 18 to smí používat pouze se souhlasem zákonného zástupce.
Jo, což vlastně, když tady ta aplikace přišla do toho, jako do toho školství na začátku, tak učitelé to začali používat s dětma v hodinách. Až pak vlastně se zamysleli nad tím, že to vlastně není možný, že si musí nejdřív sehnat ty souhlas zákonného zástupce, což víceméně znamená, že si můžou stáhnout u nás na stránkách aidětem.cz, když jdou do sekce blog tady nahoře, tak tam najdou článek, který se jmenuje Využití generativní umělé inteligence ve školách, právní pohled. A tady si můžou pod tímhle s tím velkým červeným tlačítkem stáhnout mustr pro souhlas zákonného zástupce. Možná, Juro, bychom mohli se dohodnout, že třeba byste na to vykoukli ze slovenské strany a my bychom sem dali i český, i slovenský, pokud by to nějak dávalo smysl. Super, super. Určitě my máme právnu kancel, která by pro nás pro bono služby, takže toto bude rovno jedna z věcí, co bychom mohli pro slovenských učitelů a učitelky spravit. To by bylo perfektní. A zároveň vlastně i tady v tom článku je takový přehled těch různých aplikací, které jsou nejčastěji využívané a je tady právě popsaná ta věková hranice. Ten Bing Chat, který jsem zmiňovala předtím, to je ta aplikace, která vidí na internet, tak tady třeba vůbec žádná věková hranice není. A je to z toho důvodu, že s tím Bing Chatem si lze povídat i bez přihlášení teďko nově. Jo, to znamená, že to je normální webová stránka a tím pádem padá to věkový omezení. Myslím si, že je taky důležitý zmínit jednu věc a to je, komu patří ten obsah, který se vygeneruje. Když se budeme bavit o chatu GPT, tak obsah patří uživateli, ale zároveň je velice důležitý vědět, že zároveň uživatel za něj nese zodpovědnost. To znamená, že když si učitelé něco vygenerujou a pak to třeba jakoby někde nazdílejí, neuvedou to jako zdroj a třeba na tenhle konkrétní text může se to stát, má už někdo autorský práva, tak někdo může žalovat toho uživatele, který ten text vygeneroval za to, že teda považuje za svoje. No, takže to je důležitý asi tomhle vědět a zároveň taky asi je důležitá věc, že pokud tam někdo vkládá nějaký data, na který práva nemá, tak se vztahuje tohle i potom na ten vygenerovaný výstup. Jo, to znamená, že když si chci něco vygenerovat z nějakých jiných dat, na který nemám práva, tak je to taky vlastně špatně. No, takže tady to učitelé najdou u nás na blogu využití generativní AI ve školách. No a jinak tady ještě na stránkách GPT ve škole jsou nějaké doporučení pro využívání teda generativní umělé inteligence na základkách, na středních a na vysokých školách, což taky doporučuji třeba na to podívat. Super. A my jsme teraz takmer v závere webináru a hovoríme o tom, čo všetko ten chat GPT a umělá inteligence teda dokáže. Máme za sebou praktické príklady a máme výbornú stránku v českom jazyku, ktorá podľa mňa mnohým učiteľom veľmi výrazne vie pomôcť. Na druhej strane o umelej inteligencii sa hovorí ako aj o veľmi nebezpečnom nástroji. Zažili sme si to aj teraz u nás vo volebnej kampani, keď vďaka umelej inteligencii sa šírili naozaj hoaxy, ktoré ľudia verili, že toto je hlas, ktorý naozaj patrí tomu politikovi, novinárke a tak ďalej. A ľudia ťažko rozlišujú, čo vytvorí umelá inteligencia, čo človek. Čo by učiteľ, ktorý teraz pozerá náš webinár, na čo by si mal dávať pozor a čo sú také tie najväčšie rizika umelej inteligencie pri práci v školách, čo vy vidíte ako expertka? No, tam si myslím, je právě to, že jako halucinuje a vymýšlí si, jo? Že ten obsah jako není garantovaný správný. Takže to si myslím, že je potřeba jako potom vědět a takhle v tomhle duchu to dětem předávat. No a tak jinak vy jste zmínil deepfakey, to jsou teda videa nebo prostě vygenerovaný pomocí umělé inteligence, ve kterých někdo říká něco, co nikdy neřekl. Tak to jsem zaznamenala, že se teď u vás stalo. Tak to je samozřejmě věc, která je velice jako ta negativní stránka té technologie. Ale z mýho pohledu je to prostě o tom, že je potřeba zase o tom ve školách mluvit a říkat, že tohle je v dnešní době možný a zase by to mělo právě víc k tomu učit děti neustále kriticky posuzovat, přemýšlet. A mne sa tam páčil ten príklad s tým kódom, že aj keď to vygeneruje zle, vlastne sa to použiť ako učebná pomocka, nájdete chybu, takže aj toto je možno vec, že tú inteligenciu môže použiť ako nástroj na kritické myslenie, overiť ten text, zistiť teda naozaj, čo tak je a ísť do toho hlbšie, takže toto ja
osobne teda vítam, že sa mi tento prístup páči. Sú ešte nejaké iné veci, čo učiteľ teda okrem toho, že má overovať informácie, že čo by si mal dať pozor, keď to napríklad ide v triede robiť s tými žiakmi nad 13 rokov, to znamená s 8-tými, 9-tými? No, jako myslíte, teď možná se ztrácím v té otázce, jedná se teda o generování textu pouze, nebo... Ano, jde mi, že... Určitě... Dám žiakový prístup k ChatGPT, poviem teda, že poďme toto robiť. Či sú tam nejaké veci, a vy ste začiatku niekde hovorili, že tá umelá inteligencia s nami sa snaží komunikovať slušne a tak ďalej. Poviem príklad, či je tá nebezpečenstvo, že sa dostane k nevhodnému obsahu, k nejakým veciam, čo týkajú porna, ja neviem, zneužívania, násilia a tak ďalej. No, když se bavíme o té aplikaci ChatGPT, tak tam opravdu ty vývojáři dali si velké množství práce a šlo do toho velké množství financí, aby opravdu ta aplikace v tom základu jako negenerovala tyhle ty věci, které jsou nevhodné nebo nebezpečné. Existují techniky a spousta dětí na ně přijde velice brzo, jakým způsobem třeba jako nechat si generovat prostý slova a podobné věci. Ale jako, když se o to člověk nesnaží, tak ta aplikace skutečně jako nic takového negeneruje. Jo? Musí to vlastně znát ty techniky. Takže okay. Tam si myslím, že to nebezpečí není. Možná jediný, co bych zmínila, je, že by tam neměli uživatelé vkládat žádný osobní data. OK, dobré, to je dôležitá informácia. Nám tu prišlo niekoľko otázok, takto k záveru webináru by sme si ich mohli zodpovedať priamo od ľudí, ktorí nás sledujú. Ja vám ich prečítam a povedzte teda, že či to je dobré zadanie, alebo ako by si to vy vylepšila a ako by sme to teda tam mohli tej umelej inteligencie dať. Poviem prvé, potrebujem napísať zápisnicu do zasadnutia predmetovej komisie prírodovedných predmetov. Ide to aj s umelou inteligenciou? A dokonce je na to takový postup, nevím třeba, jestli dotazující se mají ve školách třeba Teams, ale pokud mají Teams, tak v Teamsech už teďkon od Microsoftu je, že si můžou nechat třeba, když ta porada probíhá, že online samozřejmě, tak si nechat jako vygenerovat text ze všeho toho mluveného slova, který tam jako proběhlo a potom tohle z toho mluvené slovo třeba vložit do chatu GPT a nechat si z toho vygenerovat právě zápis, případně jako nějaký úkoly pro konkrétní lidi. Toto vás trošku zastavím, to má velmi zaujímavé, teda to aj mnohí, čo robia teda zápisnice, že teda rozumieme tomu, že to musí prebiehať online, teda, že musí sa to nahrávať, aby to ten vlastne ten počítač vedel zaznamenať. Ale... Som v MS Teams a teraz tú zvukovú nahrávku vložím kam? No tak můžete, pokud to nepřesáhne nějaký počet znaků, já teď nevím, jestli třeba tým si už dělají ty sumáře rovnou a přidělují úkoly. Já si myslím, že mi to ukazoval Karel Klatovský z Microsoftu před už nějakou dobou, že to tam je, ale já nevím vlastně, jak to otevírají uživatelům v Čechách a na Slovensku, tady ty funkce, on se to spouští nějak postupně, že nevím, jestli zrovna teď to tam je nebo není. Ale pokud to nepřesáhne nějaký počet znaků, tak třeba tohle to můžou vložit právě do chatu GPT ten text a nechat si, protože chat GPT tohle to umí velmi dobře, nějaký extrakce nebo sumarizace, takže si právě nechat jako vygenerovat nějaký jako klíčový prostě věci, které tam padly, nebo právě úkoly pro konkrétní lidi, kteří z toho vyplývají. Super. Ja vás teraz poprosím, máme tu druhú otázku, či viete dať námet na didaktické hry na hodinu slovenského jazyka v prvom ročníku v triede pre mimoriadne nadané deti. Takže didaktické hry, hodina slovenského jazyka, prvý ročník v triede pre mimoriadne nadané deti. Ja vás tejto chvíľky na chvíľku opustím, potrebujem si prepnúť internet a či by ste teda mohli divákom ukázať, ako to spraviť. Nemohol byste mi ten text hodit do chatu? Môžem hneď. Tuto ja vám ho prehodím z chatu. A ukážme si teda, že ako by to mohlo ísť. Tak, vidíte to? Nie, lebo som to dal direct message a toto dáme ešte raz. Vidíte? Jo, už mi to prišlo. Super. A ja sekundu, len si prepnem internet. Tak, já už asi sdílím obrazovku. Já to s dovolením asi přeložím do češtiny, protože já to neumím doplnit tady. Tady bych to zase uvedla.
Jsi expert na didaktiku, což je to hraní rolí, o kterém jsme se bavili před chvíličkou. Vygeneruj typy na didaktické hry do hodiny, co je v prvním ročníku v třídě pro mimořádně nadané děti. Tak, zkoušíme, co nám to vyplyne. Tenhle prompt mě přijde hodně, ještě takový obecný, že mám pocit, že bych s ním jako strávila možná ještě další 3 minuty, než by jsem s ním byla o něco spokojenější. Ale tak něco to dává. Tak teď bohužel já nemůžu získat feedback, zdali to ta zatele uspokojilo. Ale ChatGPT v tomhle tom je jako nesmírně silný. Já teďko mluvím, Juraj, vidím, že už jste se připojili. Ano, ano. Tak už nám to něco vygenerovalo. Já se zrovna chystám říct, že ChatGPT je v tomhle tom nesmírně velký pomocník, jo, protože my vlastně dokážeme generovat ty aktivity do hodin pro žáky, který mají třeba nějaký specifický potřeby vzdělávací. Buď jsou teda mimořádně nadaný, nebo naopak třeba mají nějaký handicapy typu ADHD a podobně. Tak ChatGPT dokáže ten obsah generovat v mnoha verzích individualizovaně právě pro třeba žáky se specifickými vzdělávacíma potřebama. Takže to si myslím, že byl moc hezký prompt. Super. Ale říkala jsem, že bych potřebovala na něm třeba strávit ještě další 3-5 minut, než bych s ním byla spokojená, aby ho teda vystavila pro ten optimální výsledek. A čo byste dali další otázku, aby se to posunulo ďalej? No, víc bych to specifikovala, protože v tuhle chvíli je to pro mě hodně takový obecný. Asi bych možná specifikovala, v čem je to mimořádný nadání, jakým způsobem to má být koncipovaný. Super. V podstate to, čo ja som sa z tohto aj dnešného webináru naučil, že nestačí sa teda uspokojiť s tou jednou prvou odpoveďou, že je lepšie ísť proste hlbšie. Ak tomu správne rozumiem, tak v podstate on si pamätá tú komunikáciu toho otvoreného chatu, v ktorom sme, a vlastne na to nadväzuje. Čiže preto si otváram stále nové chaty, keď je má novú tému. Ano, ta konverzace určuje kontext, ale je nutný si uvědomit, že vlastně nemá dlouhodobou paměť, jako ve smyslu, že když bych si tam s ním povídala celý odpoledne, tak on už si nebude pamatovat, co bylo na začátku, takže ten kontext se časem mění, možná ztrácí. A určitě je to iterativní proces, jo, protože buď je to z toho důvodu, že my neumíme mnohdy popsat ten problém tak, jak bychom potřebovali, anebo že ChatGPT zrovna prostě to vygeneroval tak, jak my nechceme. Takže to bych vypíchla. A ja predpokladám, že keby sme robili tento webinár o pol roka, tak sme zase o dosť ďalej. Kde očakávate, že tá umelá inteligencia môže byť na ďalší školský rok? Na čo sa máme pripraviť? Tak to opravdu neviem. Ja sa mluvím, a tyhle otázky nemám ráda, ja neviem, jak vyštiť z koule. OK. Lebo ja si pamätám, keď sme na začiatku s týmto robili, malo to svoje veľké muchy a prešlo len pár mesiacov a vidíme, že... Pýta sa takto. Tamto je dôležité, že vlastne my sa bavíme o strojovom učení, čiže ono tá umelá inteligencia sa vlastne každým zadaním vo finále asi zlepšuje aj tým, koľko jej dávame vlastne nových úloh a učí sa vlastne sama tým strojovým učením. Čiže GPT sa neučí z tých našich konverzácií. Že on vôbec toto neberie do úvahy, hej? Že len to, čo má nahádzané, tak to vie robiť. Jo, a ty vývojáři s těma potom konverzacemi samozřejmě nějakým způsobem pracují, ale že by se učil přímo z našich konverzací, tak to ne, protože když si představíte, že by se toho třeba chytli trolové, že jo, a začali by tam psát nějaký věci, tak by to prostě zničili, takže... Jasné. Dobre, jsme na konci... Teda pripomenieme stránky, ktoré sú dôležité pre vás, čo ste pozreli tento webinár. Eva Nečasová je z organizácie aidetem.cz, takže odporúčame vám tam si pozrieť všetky dôležité veci. Je to v českom jazyku, stránku teraz vidíte, takže je tam bezplatne k dispozícii množstvo obsahu. Druhá kľúčová stránka, ktorú dnes sme hovorili, je GPT. veškole.cz, kde teda
sú inšpirácia, návody, ako zadávať prompty alebo zadania a ako s tým ďalej pracovať. Takže tam nájdete kopec ďalších informácií a nástroj, s ktorým sme dnes pracovali a ktorý je aj vo bezplatnej verzii je gptopenai.com, ak sa nemýlim. Takže a tí, čo máte záujem o platenú verziu, a to možno bude dnes posledná otázka, koľko tá platená verzia, ktorá má prístup na internet, koľko tá stojí? Stojí $20 mesečne bez DPHčka. OK. Takže tí, čo by ste chceli mať väčší úroveň, tak tam je aj táto možnosť. My sme sa s Evou Nečasovou s Adetem rozprávali aj o tom, že by sme skúsili nájsť ľudí, ktorí mali záujem s týmto ďalej viacej pracovať aj na Slovensku a pomáhať učiteľom a vyškoliť ich. Takže budeme zháňať a prípadne tí, čo nás sledujete a dnes vás toto zaujalo a chceli by ste v tomto sa zlepšiť a odozdávať to know-how aj ďalším učiteľom a učiteľkám, ozvite sa nám, Komenského inštitút a aj Deten budú radi spolupracovať a potrebujeme ľudí na Slovensku, ktorí by boli ochotní stať sa lektormi. Takže aj toto je výzva pre vás, ako si môžeme v rámci vzdelávania na Slovensku pomôcť. V tejto chvíli nám webinár skončil. Eva Nečasová s AI Detem, veľmi pekne ďakujeme za veľmi praktické rady aj tie ukážky, čo všetko umelá inteligencia dokáže. To sme asi teda len niekde na začiatku. Ja vás zároveň pozývam na ďalšie webináre, ktoré chystáme. Najbližší webinár bude o úplne inej téme, ako umelá inteligencia a budeme sa rozprávať o praktických typoch, ako priniesť pohyb do škôl a nebude to tretia hodina telesnej výchovy a ukážeme si úplne praktické veci, ako robiť pohyb aj v rámci hodín, ako je slovenčina, matematika, ako využívať na to napríklad prestávky. Bude mať troch hostí aj zo školstva, aj z neziskových organizácií, takže verím, že to bude pre vás rovnako veľká inšpirácia a potom si s deťmi môžete možno vyskúšať nejaké veci cez umelú inteligenciu. Takže Eva, veľká vďaka za váš čas. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste nás sledovali. Želáme vám ešte pekný večer. Ja moc díky za pozvání. Ať sa daří.